Ahoj, já jsem Hana Štípák, vítám tě u 4. webináře 8 kroků jednoduše zhubnout. Máme za sebou už 3 webináře, na které se určitě podívej, pokud jsi ještě předtím neviděla, abys mohla se mnou pokračovat dál u tohohle 4. webináře, u 4. kroku, v kterém se dozvíš. Zaměříme se na to, proč bys měla pravidelně věnovat cvičení, jak často cvičit, proč bys měla cvičit intenzivně a taky to, proč bys měla dbát na svoji regeneraci. Ahoj, já tě vítám u 4. kroku, který je zaměřený zase na cvičení, jako ten předchozí krok 3., který se taky týká cvičení. Dneska se budeme bavit o tom, jak pravidelně cvičit nebo jak často během týdne cvičit. Když přijde na otázku hubnutí, tak lidi se často ptají, jak často mám cvičit, když chci zhubnout. Jak často se tomu pohybu mám věnovat? Já si myslím, že naše tělo je stvořené k tomu, aby se hýbalo, není stvořené k tomu, aby jsme většinu našich dnů prostě seděli na zadku, seděli si v našich vnitřních orgánech, což nám taky způsobuje to, že se často choulíme dopředu a jsme zkroucení, což nemá vůbec žádný pozitivní vliv. Měli bychom se vždycky zpřímeně, nosit se zpřímeně a to všechno souvisí taky s pohybem. Já se snažím cvičit 3x až 4x do týdne, ale mít i takový ten pravidelný pohyb během dne. To znamená, že když sedím u počítače a pracuji, tak se jdu během dne třeba projít po místnosti, po bytě, když dělám kafe, tak si třeba udělám pár dřepů, udělám si pár kliků jenom o kuchyňskou linku, hlavně, aby měla pořád nějaký takový ten pravidelný pohyb. Budeme se taky bavit o tom, proč bys měla cvičit intenzivně a zaměřit se na takové výbušné cvičení, ale taky to, na druhou stranu, proč by se měla zaměřit a věnovat taky velkou část regeneraci svého těla. Když se zase vrátíme k tomu, jak pravidelně cvičit, jak pravidelně se tomu cvičení věnovat, tomu pohybu ve svém životě, tak je důležité si uvědomit to, jaký je tvůj cíl. Jestli je tvůj cíl se pouze udržovat ve formě a být prostě fit a nemáš problém s nadváhou, nemáš nějaká přebytečná kilo na sobě, tak je super se během toho týdne, během těch svých dní zaměřit ten pohyb v průběhu celého dne. Když ráno vstaneš, hupsni z postele, udělej si pár poskoků na místě, udělej si pár dřepů, prostě rozpohybuj to tělo své už od samotného začátku rána. Naopak, pokud chceš zhubnout, máš nadváhu, tak je důležité si rozvrhnout ten pohyb během celého týdne. Ze začátku, pokud opravdu na ten pohyb třeba nejsi zvyklá, tak je fajn třeba začít cvičení 2x týdně, až si na to zvykneš, tak třeba přidat další den a cvičit 3x týdně, 4x a věnovat se tomu pohybu opravdu pravidelně v průběhu celých těchto dní. O víkendu vzít rodinu na nějaký výšlap, udělat si výlet, nějaký turistický, hlavně abys byla pořád v takovém pohybu. Já totiž za pohybem nevidím jenom to, že si jdeme prostě zacvičit denně, nebo že si jdeme obden zacvičit a že se snažíme za sebe dostat toho, co nejvíc. Já prostě vidím pohyb i v tom, že vezmeš psa ven a jdeš se projít kolem baráku, jdeš se projít do parku. Takový ten pohyb, který je pro nás naprosto přirozený. Já nemám ráda takový ten pohyb nebo zaměření se na pohyb, když člověk třeba chodí pravidelně cvičit do posilovny, ale do té posilovny se doveze autem. Z posilovny se zase odveze domů autem. Nebo jde do posilovny a v posilovně běhá na běžícím pásu. Jestli není lepší, radši vyběhnout prostě ven do přírody na čerstvý vzduch. Proto, když se zhubnou, tak je fajn si rozdělit to cvičení, třeba budu cvičit v pondělí, budu cvičit ve středu a v pátek a mezi tím ty dny budu mít na regeneraci a o víkendu se budu věnovat pohybu společně s rodinou, že se někam spolu zajdeme. Samozřejmě pokud chceš toho výsledku dosáhnout i kdyby rychleji nebo chceš mít rychlejší výsledky, tak je super, když se zaměříš pravidelně na to cvičení. To znamená, že budeš cvičit třeba i 4x, 5x do týdne. Ale důležité je to, aby z toho měla vždycky radost, aby to pro tebe bylo udržitelné, aby se za ničím nehnala a aby to pro tebe nebylo stresující. Protože stres dělá ten pravý opak, že místo toho, aby jsme tuky pálili, tak naše tělo si je udržuje, zvyšuje to hladinu hormonu kortizol, a který nám zhubnutím nepomáhá, ale právě naopak. Zaměř se taky na tu celkovou aktivitu během toho dne. Tak jsem přesně říkala, pokud pracuješ za počítačem, tak se během dne zvedni, otevři si okno, vytrej si místnost, udělej si pár dřepů, pár kliků o stůl, nebo můžeš taky posilovat zadek. Když sedíš jenom tím, že prostě stavíš zadek k sobě a od sebe, k sobě a od sebe. Už tohle je také malinké cvičení, které můžeš zařadit, i když prostě pracuješ od stolu.
U cvičení by se taky měla zaměřit na určitou rovnováhu. To znamená, když některý den budeš cvičit, následující den si dej pro regeneraci, dej si odpočinek, dej si třeba klidnou procházku po venku. To znamená, abys na sebe nekladla takové vysoké požadavky, že každý den musíš prostě ze sebe dostat úplně co nejvíc. Mělo by to být vždycky v nějaké rovnováze. Především, když s tím cvičením začínáš, tak tvé tělo bude potřebovat daleko víc času pro tu regeneraci, pro obnovení svalů, pro obnovení svalové tkáně, pro odpočinek. To znamená, že třeba na začátku ti bude trvat 2 dny, než tělo zregeneruje, než se budeš zase cítit plná energie a budeš taková se cítit zase ready na další cvičení. Potom, když si tomu cvičení budeš věnovat už delší dobu, tak sama na svém těle ucítíš, že ti stačí třeba už jenom jeden den na zregenerování a následující den můžeš zase cvičit. U cvičení. Já vždycky doporučuji, aby člověk cvičil intenzivně, ale vždy dávej pozor na to, aby ty cviky byly provedené správně, byly provedené kvalitně, protože není nic horšího, než když u cvičení prostě pospícháme, hlavně aby jsme to udělali co nejrychleji, aby jsme si nejvíc zvedli naši tepovou frekvenci, ale potom to často dopadá tak, že ta kvalita těch cviků není taková, jaká by měla být, zanedbáváme to, což v dlouhodobém měřítku může vést k tomu, že se zraníme, můžeme si poranit klouby, můžou nás z toho bolet záda, kolena a to rozhodně nechceme. Takže vždycky, i když cvičíš intenzivně, výbušně, máš vysokointervalový trénink, vysokointervalové cvičení, tak vždycky dbej na kvalitu provedených cviků, ať neskončíš třeba s vyhřezlou plotínkou nebo s něčím dalším, což není rozhodně nic příjemného. Regenerace. Jak jsem říkala předtím, vždycky, když některý den cvičíš, třeba v pondělí, nebo dneska, když je čtvrtek, tak si dej následující den, zítra v pátek, dej si jeden den oddychu, dej si regeneraci. Pokud cítíš třeba o 2 dny později, že to ještě pořád není ono, že pořád ještě necítíš, že by si teda to cvičení dala další, pořád cítíš takové napětí ve svalech, tak si dej klidně odejít 2 dny, a což až následující den. Není nic horšího, než se zbytečně přetěžovat, být přetrénovaná, což taky potom často vede k nějakým úrazům a taky často k tomu, že z toho cvičení nemáme ani radost a děláme to jenom proto, že jakože musíme, chceme, protože chceme zhubnout. Na mě třeba často působí taky se cvičením cvičení. Dneska tady máme opravdu nehezky, je za to... Co u mě hodně působí, nebo co má na mě velký vliv u cvičení, je počasí. Pokud je venku škaredě, je tam nehezky, třeba jako dneska, a přesto mám v plánu, že chci cvičit, chci si udělat nějaké cvičení během dne, ta škaredé počasí na mě působí tak, že se mi nechce. Prostě nemám tu náladu, nemám tu energii, jsem spíš na čtení knížky, jsem spíš na to zalézt si pod deku, vzít si čaj a věnovat se fakt něčemu duševnímu, něčemu, u čeho vypnu hlavu a nemoc cvičení. Proto i když třeba je venku škaredě, nebo víš, že se ti zrovna některý den nechce, tak se sama sebe nepřemlouvej. Dej si zase regeneraci, nebo se zajdi jenom na další procházku a vrhni se to na to následující den. A mě nezapomeň, že u toho cvičení je důležitá pravidelnost a vytrvalost. To znamená, že jedno cvičení tě neudělá štíhlou, díky jednomu cvičení nezhubneš, ale taky to, že když jedno cvičení v týdnu vynecháš, tak to nespůsobí to, že začneš nabírat kila, nebo že by se něco u tebe ve spalování třeba zastavilo, to vůbec ne. Vždycky pamatuju, že v tom musí být určitá rovnováha a hlavně vytrvalost. Výsledky se nedějí přes noc, dějí se až za pár měsíců, někdy za půl roku, za rok. Důležitá je vždy vytrvalost. Já ti děkuju, je super, že jsi dneska opět vydržela až do konce a těším se na tebe u dalšího webináře, který bude příští týden ve čtvrtek. Do té doby sleduj moje stránky, nezapomeň mi dát palec nahoru tohohle videa, jestli se ti líbilo. Nezapomeň odebírat můj YouTube kanál, ať o další videa nepřijdeš. A koukni se na mé stránky www.hanaštipák.cz na nové články, na nové rozhovory, nové podcasty a třeba i recepty, cokoliv, co ti z toho zajímá. Je tam toho hodně a já věřím tomu, že si určitě vybereš. Ahoj.